Tak u mikrofonu máme Míšu Grébla, který v první půli proti z Braslavy dvakrát skoroval, trestňák a penalta, takže nejprve těm gólům. Co bys tomu řekl, Míšo? No tak první krásná práce našich kluků, trestňák. A už jsem to vám teda hlásil, ještě před tím trestňákem klukům asi jdou radovat a nakonec to dopadlo tak, že jsem to hezky trefil a gólik vyrovnávající důležitý. Druhý gól penalta, zase říkám, skvělá práce kluků. A já už jsem potom jenom slíznul tu smetánku. Byl to dneska zápas důležitý, hrál se o to, jestli se dotáhneme na druhou Braslav, co se povedlo, jak hodnotíš to utkání? No tak z mého pohledu první půlka takový nic moc, řekli jsme si něco k tomu v kabině, trenéři nám hodně důrazně něco k tomu řekli v kabině a myslím, že druhá půle od nás už byla bez problémů. Takže určitě z naší strany radost, že jsme se dotáhli a jsme stále ve hře. Super, já jsem rád. Dobrý, děkujeme, čověte. Taky.